Ahoj u dalšího čtení Těmění. Jestli někdo miluje život, tak je to rozhodně můj dnešní host. Miluje adrenalin, lidi, sport a asi vás nepřekvapí, že i knihy. Kristýna Frejová je nejen filmová a divadelní herečka, ale hlavně žena, která miluje život a vše, co k němu patří. Potkat ji můžete při freedivingu, na lezecké stěně, na horách, nebo si s ní povídat o politickém dění nebo osobním rozvoji. Mezi natáčením kriminálek a televizních seriálů stíhá učit na herecké škole a pokud si chcete zajít na nějaké divadelní představení, navštivte divadlo Ungelt nebo Kalich a neměli byste minout ani představení Cry Baby Cry ve Švandově divadle, které má Kristýna moc ráda. Jaké si vybírá knihy, zjistíme už za chvíli. Kristýno, jaký máte vztah ke knihám a co vám vůbec čtení dává? To jste mi teď připomněla, že se u nás doma tradovala taková historka, mě ji říkala moje maminka, že já jsem byla vášnivý čtenář od útlého věku a seděla jsem v jejich ložnici a škubala jsem ty listy z té knihy. Vášnivý. A když mě ta maminka načapala, říkala, co tu děláš, Kristýnko? Já si štu. Když jste byla na nějaké křižovatce, pomohla vám třeba někdy knížka, že vás někam nasměrovala, nebo vám pomohla třeba v tom tématu, které jste právě v té chvíli řešila? Samozřejmě, že jsem přečetla taky velkou spoustu knih, nikoli beletrie, ale i knih třeba, které se týkaly různých duchovních jako, jaksi cest, osobního rozvoje. Takže vím, že velmi mě jednou zasáhla kniha, která se jmenuje Ho'oponopono, což je havajská vlastně taková meditační technika a způsob. A musím říct, že když jsem byla opravdu v období, kdy jsem byla hodně down psychicky, tak tenhle ten způsob, který mi ta kniha dala, tak jsem si nějak uvedla do praxe ze začátku s lehkou jako skepsí, ale vlastně postupem času musím říct, že to velmi bylo nápomocné. Ale vy tady máme taky spoustu knih a také máte bychle, jak jste teda zmiňovala, Hodiny z olova. Já jsem vám říkala, že teď se mě třikrát teda vrátila do života. Proč zrovna Hodiny z olova jste si vybrala dnes? Já se dlouhodobě zajímám o to, co se děje v Číně. Hodiny z olova právě o té mentalitě čínské velmi vypovídají, což je to strašně zajímavé. Ta kniha má velmi dramatický průběh. Já jsem zhruba v půlce a teď to právě začíná nabírat grády, takže a nedělám si vůbec žádný iluze, že to je laskavý český román s dobrým koncem. Nemůže to tak být, prostě ta situace ani v Číně tomu prostě nenahrává. Takže tohle je teďka kniha, kterou mám rozečtenou a kterou jsem úplně fascinovaná. A máte tady ještě teda Karla Čapka? Pak tady mám Karla Čapka, kterýho mám v podstatě na nočním stolku Imrvére, protože prostě tuhle tu knížku můžete otevřít úplně kdekoliv, je to úplně jedno. Já jsem tady úplně náhodou, jsem si to otevřela a tady myšlení jasné bolí. Bolí ztráta mýtu, bolí často poznávat věci nové, jako je i neetická xenofobie. No a tak dále, já bych mohla prostě kdekoliv, prostě tato... Úplně mě to láká otevřít taky teda, co by tam byla. Je to úplně skvělý, to mám tak jako na nočním stolku a to si tak vždycky dávám, třeba jenom, že si to takhle přesně otevřu. Rozumím. Někde zcela náhodně a kousek si přečtu. A ještě tady máte jednu knihu, za mě teda taky fantastická kniha. Já ještě nevím, protože to je kniha, kterou jsem dostala od svojí milované kamarádky, přítelkyně Jany Janěkový, se kterou si hodně tak jako posíláme knihy. A moc se na ní těším a shodou okolností, tam mě čeká tady po Hradce Denemarkový. A shodou okolností jsem teďka nedávno, myslím, že to bylo buď reportéři ČT, byla tam reportáž, já jsem o té knize vůbec nic nevěděla, já jsem úplně byla, přišla jsem k ní jak slepá k houslím a byla jsem úplně tabula rasa, pokud jde o tuhle tu knihu. No a teď jsem se dozvěděla, že se jedná vlastně o epidemii tyfu, což vlastně taky mi to přišlo tak zvláštní, že se mi to tak jako časově se mi to jaksi trefilo přesně do toho, co žijeme. Takže jsem moc zvědavá vlastně, o čem ta kniha byla. Dokonce v té reportáži mluvili i tehdejší účastníci přeživší, kteří jako to zažili.
takže se na to moc těším, jsem na to zvědavá. No a pak samozřejmě ještě bych si hrozně vyčítala, když už jsme u těch ženských autorek, to teda vypadá, že to jenom ženský autorky, ale není to pravda. Já mám hrozně ráda mužský autory, možná za všechny, mám tam Čapka, tak to samozřejmě, to snad je taková jako povinnost, ale možná bych za všechny jmenovala méně známého autora, kterýho bych strašně ráda doporučila. Já tomu říkám, že to je takový severský Markéz. Markézy mám taky hrozně ráda, samozřejmě Láska za časů cholery, 100 roků samoty. To jsou prostě knihy, které... Říkala jsem si, že taky třeba Láska za časů cholery bych si třeba přečetla ráda znova. V téhle době. Nicméně, co bych moc ráda doporučila, a není to úplně známý autor, a já vlastně, to je myslím si poslední kniha, na kterou mě nasměrovala moje maminka, než zemřela. A ten autor se jmenuje Lars Saabye Christensen a kniha, ze které jsem byla úplně nadšená, se jmenuje Poloviční bratr. Je to taková velká rodinná sága, opravdu jako zvící, já nevím, 100 roků samoty, ale je to ten drsný sever a ta kniha je skvělá. A je to ještě s takovým tím zvláštním severským sebeironickým humorem, takže to bych určitě strašně ráda doporučila.